Toník Nahodil, vítěz BBO devítky Strikelen z 10 her, průměr 287. Ale dneska tady padaly čísla skoro všem, mimo mě teda. Co to na to? Jako dneska to padalo super všem, ale samozřejmě já to tady mám speciálně ošéfovaný, no a ono to je potom těžký vyhrát. Ty jsi dneska málem utvořil rekord, protože kvalifikaci si začal impozantně 300, 300, 300, 290. Můžeš mi říct, co se stalo, že nebylo i to čtvrtý 3 kilo v té kvalifikaci? Jako celou dobu mi tam podkopávali nohy a tak, ale byl jsem na to připravený, ale chvilka nepozornosti, no a už tam prostě, že jo, samozřejmě všichni nadávali, mi tam házeli všelijaký bordel a já se nesoustředil a hodil jsem to blbě, no. Příští devítku už budeme hrát na v uvozovkách novým středním mazání, proto by to nemělo zas tak až být velký problém, takže asi se těšíš. Samozřejmě se těším, změna musí být. Dneska na druhém místě Martin Křížek, krátký komentář tvůj. Překvapil. Třetí místo, já jsem tady říkal, z mrtvých vsání kdysi bývalého nejlepší z nás a ruku na srdce, měl takové období, že i ty si k němu vzlížel jako neporazitelnému, takže Petrovi Hligrovi krátký komentář. Vzlížel jsem k němu možná před 5 lety, že jo, a teďkon si už je skoro děda, už je moc starý a Bůh se diví, že chodí vůbec, ale dneska jako docela mu to zajímavě padalo. My se zeptáme Petra. Petře, pojď sem, prosím tě. Velice gratuluji. Taky tě gratuluji. Máme velikánskou radost, že jsi zase zvítězil. No, dobrý. Co říkáš svému z mrtvých vstání? No já myslím, že dneska to nebyl úplně můj nejlepší výkon. Mohl jsem hrát lépěji, ale já bych mohl vyhrávat i ty léta předtím, ale mně se nechtělo. Pochopil jsi to já vůbec teda. Já bych to nekomentoval. Dobře, Petře, my ti děkujeme, buď zdrav. No tak to byla taková kulturní vložka. Zkusíme si to pustit, to video, třikrát, čtyřikrát, třeba tam najdeme to poselství. Tak ještě něco na závěr a balíme. Já bych chodil hrát bowling furt a vyhrával furt, ale tak bohužel no, příště už možná vám vyjde vyhrát a porazit mě. Otázka je, jaký bude příště, jak pokud zasedne krizový štáb, tak aby jsme se nesešli třeba na dalším turnaji, třeba v květnu příští rok. Třeba mě nezmátí tady před bowlingem a příště se dožiju. Accolade presents... Opponent on a regular road with cars and driving from gas station to gas station.